Vynálezy jsou tady většinou od toho, aby nám zlepšili život. My se dneska ale podíváme na odvrácenou stranu vynálezů. Budou to konkrétně ty úplně nejhorší a pokud bys nechtěl mít takovýhle základ, rozhodně mi tady dej like. Tady jsou zase 3 komentáře z minulých videí, takže pokud chceš mít šanci být v dalším videu, rozhodně napiš něco dolů do komentářů. My už se na to ale pojďme podívat, ale já už teď vidím, že je tady něco jakoby špatně, jo? Proč sakra? Ovládá ovladač. To je trošku naopak, ne? Nebo ne? Super hračka, no. Dívej, co to bylo, McLaren. Kamo, auto naopak. Žijeme v Matrixu? Jak to řídí? To kouká jako těma zadníma. To asi neprošlo techničákem, co? Nevadí, pojďme se podívat dál. Takže tady máme Crocsy, z kterých vypadá, že vám čouhají prsty. Doufám, že to jsou falešný prsty, protože jestli ne, tak to musí teda hrozně bolet. OK, pes, jak může pes pít? Aha, dobrý, nepije to pes, pije to jeho páníček, já se doptám proč. Podívejte, ten pes skrytě volá prostě o pomoc. Proč mít sakra řetěz na koťátko? Já doufám, že ten řetěz je třeba z kartonu nebo z něčeho, protože jinak to kotě může mu ublížit. Dobře, pozor, ale tohle bych teda velmi ocenil. Nevím, kdy se tam teda bere ta tekutina, ale jo, aha, dobrý, má to v kalhotech. Tak jo, moje máma je oběť temu. Výborně, super, to jsou takový ty nejvíc klišé věci. Na druhou stránku to musí ta holka brát dobře, má takový domácí safari, nemusí ani chodit do zoologický. Za mě skvělý. Bro přišel a zeptal se, jaký máme největší nástavec, je to 16. Podívejte se na to, dáme pánové. Dobře, tak si to hodíme na strojek. Mám takový pocit, že ho to jakoby vůbec neostříhá. Jasně, chápeme. Jeremy, což je očividně tahle ta ryba, byla moc obézní, takže majitelka mu dala chůdy, ať si může. Kámo, tak to trošku přeháníte, ne, tady s tou rybou. Čím jí krmit? Jaký to je teda skákat na trampolíně, nám ukáže na ten týpek, ale k čemu jsou vám tyhle umělý nohy, když vám takhle lehce vypadnou? Já si myslím, že úplně to dejme tomu takhle bejt nemělo a spadly až za plot, ale ne. Další značka, kterou si asi myslel ten, kdo to vyrobil, že ptáky bude respektovat, ale logicky pták to asi nechápe úplně. Co je tohle? OK, zapínání větráku nad větrákem a jak ho teď vypne, že jo? Tak to je konec. No už jenom ten větrák je takový, jak se tam kinklá, nebezpečný docela. Ale teď to prostě nevypne. To je totální trickshot, každý vypínání. Hele, tohle mi vlastně přijde actually docela dobrý nápad. Nikdy nemůžete crashnout, i když se převrátíte. Kyselá okurka a zmrzlina. Zajímavá kombinace, ale ne díky. Borec prostě se snaží nastražit na někoho takzvanou fintu. Napište mi určitě do komentáře, jakou máte nejdivnější kombinaci jídel. Co tady v našich špatných nápadech máme dál? Počkej, to je pes? Ten jazyk, jako hádám, že člověk to nebude, protože takovýhle jazyk člověk nemá, ale kamo... Spousta záchodů má ten problém, že na něj může jenom jeden člověk zároveň. Tenhle ten týpek vyvinul záchod, na který může víc lidí. Jo, takhle ono to... fuj, to je nechutný. Jeden prostě je třeba na velký, jeden na malý. A všechno to jde tady tou rourou do... Ne. To je hrozný. To je hrozný. Co to je? To je reprák? Jo, to je reprák akorát... podívejte, dáme pánové, co se to s tím reprákem stalo? Ukáž, začal totálně hořet. Krajně vám nedoporučuji kupovat něco z Číny, pak to takhle dopadá. Další týpek by si měl uznat, že má trošku problém s gamblerstvím, protože si udělal svoji vlastní mašinu v autě, ale tak aspoň neprohraje peníze. A nebo když vám manželka řekne, vyvenčete psa a vy jste moc líný. Pes nevypadá, že se to úplně užívá. Co je tohle? OK, takže produkt, který je absolutně k ničemu, kamo. Stejně to musí zmáčknout. Dobrý, tady má aspoň aplikaci, která to za něj zmáčkne. Já vám nevím, no. Fuj, proč si právě vypil něco z mini záchodu? Třeba to bude mít nějaký hlubší smysl, ale je to difuzér, super. Kdo by chtěl mít aroma difuzér ve tvaru záchodu? Spíš mě zajímá, proč z toho pil předtím. A nepí, jak se zničit vaší koupelnu designově. Dáte tam 2 kačenky, které jsou připoutaný nohama k sobě. Začínám trošku pochybovat o majiteli, jestli je v pořádku. Tohle to je speciální louhovač čaje. Proč to prostě neudělá rukou? Hele, jsou to nejhorší vynálezy, takže chápeme. Tohleto kolo pojede furt dokola. Jasně, takže když máte málo prostoru a potřebujete makat, nemáte třeba rotoped, tohle vám dovolí sportovat na místě. Není to úplně skvělý nápad, ale... Ne, je to hrozný, teď když na to koukám. OK, takže strejda tady toho týpka vyrobil automatický zavírač krok. Něco jak ty futuristický boty, které se sami zavazují. Teď si ale představte, že se to nějakým způsobem rozbije a vám to absolutně zmáčkne nohu. Nebo ta elektronika dole... Ne, určitě ne. Já nevím, dám.
Nepřijde mi to zámek úplně k ničemu, protože je to vylomený z pantu, takže prostě i tak si to zloděj odemkne, když bude potřebovat. Boris prostě rád spí v metru, ale nesnáší takový ten pocit, když vám padá hlava, takže vyvinul tady držič klobouku lomeno hlavy 3000. Jo, asi v pohodě, no. Co je sakra tohleto? Je to pro každého člověka vyvinutý. Ježiš, to je zase tenhle týpek, který dělá absolutně nelidský design. Krásu, podívejte se. Je to proti komárům, jo? Kdybyste nepoznali třeba o co se tady jedná. Prostě vám to vyžene všechny komáry. Vás budou muset odvízt do nemocnice. Jak využít batole, aspoň k něčemu užitečnému, může vám vytírat podlahu a ani o tom neví, že dělá vlastně dobrý skutek. Za mě geniální, jo. První vynález, který dává aspoň trošku smysl. OK, potřebuje na záchod týpek. Vyndá si pásek, ve kterém je... Co to sakra... Jo, jako pohlcovač pachu, nebo aby vám tam nebylo jako vidět? Dobře. Zajímavý jako vynález, který je podle mě absolutně k ničemu. Pak to odemdáte a můžete jít pryč. Tohle je profesionální tip pro všechny, kteří se neradi učejí. Je to takzvaný držitel pozornosti 5000. Když budete chtít odejít tím, že odhodil zámek, tak se jak se nedostane. Ale jak se toho dostane, když třeba dostuduje? No dobře, no. Jo, je to v pohodě, určitě krásný vynález. Co je tohle? Kryt na telefon. Jasně, tak v tomhle se vám určitě nic nerozbije. Výborně, zamknul to na zámek. A co když vám třeba teď za vteřinu přijde upozornění? Jako dobrý, naučení asi OK. Počkej, kámo. Jak udělat perfektní taštičky tím, že tam dáte šrouby? No, výborně, pak to určitě sněste, jo. Relaxátor 10 000, jak je spokojená. Jo, jasný, kolo, který má kola do čtverce. Úplně v pohodě. Taková jako běžná věc, no. Ale jede, to je jako velký úspěch. Pokořuje fyziku normálně, vám říkám. Ale jestli se někdo víc vyznáte v elektronice, tak mi řekněte, tohle je jako nějaký asi touchpad. A on to nahradil větším kusem a teď krásně může jak po joysticku kreslit. Já jsem teda v životě nevěděl, že tam je takhle touchpad. A s tím největším můžete dělat absolutně nic. Tohle video fakt bolí. OK, fén. Do fénu... Z fénu udělal kabelku. Dá se do toho věci. A má z toho zároveň baterku. Taková kabelka, která vlastně dává smysl. Na spodě si to dokonce můžete nabíjet. Ach jo. Nalil mlíko, javorový syrup, nebo co to bylo. A je to míchač, super. Nestačilo by prostě vzít lžičku a zamíchat to úplně normálně. A ne, takhle blbě. Ale máme tady přece jenom nejhorší vynálezy. Co sakra? OK, to vypadá, že si vytvoří odlitek svýho nosu. A teď co? Aha. Jo, prostě budete mít mejdlo, dávkovač na mejdlo s tvarem vašeho nosu a vypadá to, jak když z toho tečou nudle. Žiši, já když vidím vždycky ty záchody. OK. Co přesně se snaží docílit? Jakože se to automaticky utírá. Váš zadek. No dobře. Kámo, takhle průhledný záchod bych opravdu nechtěl mít. Nechci vidět ani vlastně, jak funguje celý ten systém. Ne, děkuju, to si asi nechám ujít ještě svý. Pokud chcete mít trošku víc adrenalinu a milujete kolo, tohle je něco pro vás. Určitě zajímavý do té doby, než samozřejmě spadnete. Káš, obraceš to, ale ale to je vyloženě pro líný lidi. Asi v pohodě. Měli jsme tady dneska i horší vynález. Baťoch, který se automaticky může flipovat, takzvaný fidget backpack. Proč? Jako na flex možná, no, ale jinak to nevidím v tom smysl. Kamo, kam? No, ale dobrý. Když máte obrovský barák a chcete mít ráno vanu s výhledem, teda když se zrovna nekoukají náhodní lidi, vaši rodiče možná. No, dobrý. Co je tohle? Čistič monitoru. Počkej. Kámo. Jasně, tady ten počítač vám totiž připomene, kdy máte končit. Tohle. Ne, já nevím, jestli chci vidět další vynálezy. OK, zastřihovač nechtů. Kámo, to vypadá, to sem docela hodí. Sice nevím, ta pila, co tam je vevnitř, jestli vám to třeba neuždíbne celý prst. Dobře, zapojil to do zásuvky a teď pomocí myši ovládá všechny světla v baráku. Geniální naprosto, dokonce postel. Já si myslím, že by to mohlo být všechno z dnešního videa. Mějte se krásně a čau.